Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Dámy a pánové, za chvíli začínáme. What? Dnešní besídka byla udělána hlavně z toho důvodu, aby rodiče viděli, co pro děti děláme, co se tady naučili od září a aby se ukázali, že jde se naučit opravdu nějaká sestava jenom za měsíc, za dva, protože ne všechny děti jsou soutěžní. Ahoj děti, to jsem já, Mickey Mouse! Miss Worldwide, oh, long time in a sight, the girl named Ola, and ba-dum-ba-dum-ba-dum-bang, F-P-Z, oh, we are the girl named Dan, ba-dum-ba-dum-ba-dum-bang, long time in a sight, the girl named Ola, and tyto besídky samozřejmě jsou za účelem samozřejmě nějaké prezentace, ale mimo jiné jsou takhle pravidelně za půl rok jednou a je to většinou na konci sezóny nebo na konci nějakého kvartálu, jak to nazveme, to úplně jedno. Nás čekají od ledna vlastně různé mistrovství republiky, různé regiony, formací malých skupin, různý show dance a tak dále a prostě je to hrozně, hrozně moc. Naším největším úspěchem je určitě 100% Mikča Nejedla, která v jednotlivcích Electric Boogie získala první místo na mistrovství Evropy. My name is Optimus Prime. Úplně všem. Je to jak pro děti, dospěláky, tak máme i rodiče, takže nemusíte se bát, že v 16 letech musíte skončit s tancováním a už se nemůžete vůbec jako někde prezentovat. Sami jste mohli vidět, že začínáme už od 3 let, takže jak 3 lety, tak 15 lety, tak i 30 lety nám tady tancovali. Naše studio je ve Slatině a tréninky jsou určeny vždycky jednou týdně, dvakrát týdně, třikrát týdně. A kdykoliv se budete chtít podívat, můžete přijít, máme nábory dvakrát za rok, ale samozřejmě pokud budete chtít přijít v sezóně, tak není problém a můžeme se domluvit. Co se týká Slatiny, tak je to i nějaký důvod trošičku, proč jsme se přemyslili semka, protože tady je pole neorané. Takže pro nás úplně úžasné, úžasné prostředí. Já bych ráda jenom řekla, že jsme se do Slatiny nepřemístili jenom tak. Chtěli jsme sem kajít záměrně, já jsem rodila Slatiňačka, takže i sama jsem musela dojíždět až daleko do města za tancem. Proto jsem chtěla, aby děti tady měly svoje zázemí. My jsme se teď sem přemístili vlastně od září a bohužel jsme žádali dřív o nějaké prostory, ale nebyla možnost. Nedostalo se nám moc pomoci, takže bych ráda třeba, kdyby se to možná zlepšilo. My samozřejmě zázemí teď máme. Pressure's all you feel it, but you got it all, believe it, when you don't get up, oh, oh, oh.
z Afrika. Naše vůle o spolupráci tady s městskou částí Brno Slatina opravdu byla. Ale co se týká z druhé strany, tak nám to furt připadlo, že v podstatě ani jako s náma teď nemají čas a rádi bychom, aby ta podpora byla, aby ta radnice věděla, že tady jsme. Jo, za pepámu, že tam jsou jiní schopní, třeba paní Jochmanová, která nám prostě nabídla tady tyto prostory, nabídla nám prostě vystoupení na Slatinském plese. Tímto bychom rádi poděkovali všem, kdo se podíleli na naši vánoční show, kdo se přišli podívat, kdo strávil s námi ten čas. Děkujeme našim dětem, kteří jsou úplně úžasní, a děkuju Barči za úžasnou diktaturu vzadu pro děti. Takže to bylo úplně skvělý a myslím si, že máte se na co těšit.